Na Hradeckém Masarykově náměstí se v úterý večer sešly stovky lidí na happeningu připomínajícím, že přesně před 50 lety započala invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Připomínáme si 50 let od okupace Československa a nám na Univerzitě Hradec Králové bylo samozřejmě líto, abychom si nepřipomněli 137 obětí té okupace těmi takzvanými spřátelenými vojsky Československa. A proto jsme uspořádali tento happening. My jsme vlastně dopředu oslovili hradecké občany, aby nám dodali nějaké archivní autentické materiály, které najdou doma, jako jsou dobové fotografie nebo třeba nějaké videozáznamy a tak dále. Těch materiálů se sešla opravdu neuvěřitelná spousta. I díky tomu se nám podařilo dát dohromady takový edukativně kulturní program, kdy provedeme ty návštěvníky těmi minutami toho srpna 21 a pokusíme se tak trošku zrekonstruovat tu okupaci tady v Hradci Králové. Organizátoři připravili rozmanitý program. Promítali se autentické fotografie. Lidé si mohli poslechnout archivní nahrávky ze srpna 1968 nebo třeba zapsat svoje vzpomínky na toto období. To, že je i dnes Česko politicky rozdělené, dokazovaly reakce Hradečanů na pořádání této akce. Jsou smíšené a přiznám to úplně dopředu. Od rána, od 8, kdy to tady připravujeme, se našli lidé, kteří reagují velice negativně na to, co připomínáme, protože to nevnímají jako my, jako tragickou událost. Nicméně teď tady před tím začátkem chodí lidé a děkují nám za to, že jsme takovou věc uspořádali. A není to jen práce Univerzity Hradec Králové, ale několika dalších organizátorů. Takže není to jen naše práce a jsme strašně rádi za ty teď už jen kladné reakce, za to, že si připomínáme, jak už jsem říkal, těch 137 obětí okupace Československa. Akci zakončil koncert kapely Mastix. Happening uspořádala Univerzita Hradec Králové spolu s dalšími subjekty.